Křehký vztah. Šup. Rozbila závislost. Přihlásil jsem se na takový abstinenční kurz. Bude se kam vrátit? Svět se nezastavil. Je v dobrých rukách. A bude ke komu? Neboj, to bude dobrý, já to zvládnu. Vidíš? Gimpl s ručením omezeným. Váš rodinný seriál. Vždy v pondělí a ve středu večer na Nově.